Takže oficiální zájem Lipeneckého obra hlavního programu. Jirka Adámek má zelenou. A Lipenecký obr je oficiálně zahájen, hlavní program. Takže tohle to byl krásný start, krásný zvuk toho motoru, opravdu je to prostě maketa par excellence. Takže zvuk i let toho modelu je neuvěřitelně realistický. Já vím, že tento letoun, ale prečo, já to nevím, já to tady mám napsané, tento letoun byl vyráběn v Letkunovice, originál v roce 91, výrobní číslo dokonce tady máme pro aerovodotory. Svého času byl osazen ojedinělou sestavou avionity Bendix King se skleněnými obrazovkami. Aero sloužil pro obchodní cesty a jako doprovodné letadlo. V současné pravděpodobně konkurenci. Jirka nám přistál, otevřel nám Lipeňáka, tohle to chce ale potlesk.